Krištof Ondřejka, vítěz prvního závodu třetího ročníku šumavské třicítky v kategorii žáků do 10 let. Krištofe, velká gratulace a osobně ti přeje olympijský vítěz z roku 1968 Honza Kůrka. Takže gratulujeme. Gratuluju. A ještě jednou to bude potom nastupních vítězů. Teďkon asi budeš vyprávět, jak se ti jelo. No, povídej, jaký to bylo. Na tom začátku ti byla hrozná zima, veď? No, byla dost zima, no. No. Hele, a ty jsi v oddíle Loko Beroun, jo? Slušej oddíl zřejmě, že jo? Jak trénujete? No, v plavání, jakoby. V plavání trénujeme. No, tak je vidět, že to plavání je asi k něčemu dobrý. A co tě nejvíc baví na běhání na lyžích? No, že si můžu zaběhat a tak. Jak se ti líbí na Šumavě? Hodně pěkný, no. Už ti není zima? Je. Tak se běž ořád. Sláva vítězi. Okay, čaj.